Ahoj děti, podíváme se na stranu 38 sčítání a odčítání dvojciferných čísel, cvičení 1. přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k nákresu vytvořte další úkoly a vyřešte je. K nákresu. Mhm, takže tady je nákres, co je na tom nákresu, nějaké kopce, které jsou pojmenované a tady je jejich výška od paty kopce k jeho vrcholu. Fajn, takže si uděláme nějaký zápis. Tak, linky jsme si tady nastavili a jdeme psát. Takže, velikán, no aby mě to netrvalo tak dlouho, tak já napíšu jenom velké V, velikán, a ten měří 80. 6 metrů šedák. 60 metrů je výška kopce Šedák, 60 metrů a drobek, tak tady, drobek 40 metrů. Zápis bychom měli potrhnout, pravítko nám přiskočilo, potrhneme, odstraníme, tak a jdeme na úlohy. Tak, tady se ještě na ně podíváme. Malinko to zmenšíme, abychom to mohli číst. A jdeme na úlohu a okolik metrů je kopec velikán vyšší než kopec šedák. Takže kopec velikán a kopec šedák. Porovnáváme tyto dva. Čili okolik metrů je vyšší. To znamená tenhle ten rozdíl mezi těmi dvěma kopci. Takže. 86 je výška toho velikánu, metrů. Minus 60 metrů rovná se 26 metrů. Takže byste mohli napsat, že podíváme se, kopec velikán je o 26 metrů vyšší než kopec šedák. Podíváme se na odpověď. Ano, je to tak. Jdeme pokračovat. Bčko. Okolik metrů je kopec drobek nižší než kopec šedák. Takže které kopce porovnáváme? Drobek a šedák. A teďka, okolik je tento nižší. Čili je to zase o tenhle ten rozdíl od toho vyššího odečtu toho nižšího. Takže B, šedák 60 metrů, minus drobek 40 metrů, rovná se 20 metrů. Odpověděli bychom na tu otázku, že kopec drobek je o 20. Je to tak, ano, o 20 metrů nižší než kopec šedák. Pro jistotu odpověď, ano, je to tak. A podíváme se na úlohu C. Jaký je rozdíl mezi nejnižším a nejvyšším kopcem? Tak, nejvyšší je velikán a nejnižší je drobek. Takže jaký je rozdíl tato výška? Čili od nejvyššího odečtu nejnižší. Takže za C. 86 metrů je velikán, minus nejnižší 40. Kolik pak to je? Už to máte vypočítané: 40 metrů. 86 minus 40 rovná se 46 metrů. Takže rozdíl mezi nejvyšším a nejnižším kopcem je 46 metrů. Podíváme se na odpověď bezvadný. Máme to správně a máme tady ještě vyřešit další úkoly, čili můžete nějak ještě porovnávat ty kopce, jejich výšky a nebo se podíváte do mapy no a můžete třeba porovnávat opravdu výšky těch hor kopců, které máte ve svém okolí.